dámy a pánové, Petr Jeraba, hnutí ANO 2011. Já bych nejdřív chtěl reagovat na úvodní slovo kolegy Lepše, s kterým se plně ztotožňuji, a jediné, co bych snad doplnil, chtěl bych upozornit na to, že my samozřejmě vnímáme problém malých nedostatečných příspěvků z odní hlavního města Prahy k městským částem. A to, co jsme uvedli už v naší reakci několik hodin poté, co se objevil první článek v novinách, kde se hovořilo o odtržení Prahy. Já jenom z toho našeho prohlášení budu citovat dvě věty. Příspěvky městským částem od hlavního města Prahy by se měly rozumně navyšovat, ale cestou k tomu je jednání s vedením hlavního města Prahy a ne naprosto nezodpovědný tlak formou vyhrožování o samostatnění. A ještě bych reagoval na pana Vašíčka. O záměru o samostatnění Chodova se hovořilo ještě v době, kdy jsem se stal starostou, a tím jsem se stal koncem října roku 1994, takže ještě v roce 1995 se o tomto tenkrát hovořilo. A já bych teďko chtěl reagovat a pak položit jednu otázku i na slova pana starosty, který neustále hovoří o tom, že by z jižního města chtěl udělat obec v rámci hlavního města Prahy. Toto je nonsens, to samozřejmě nejde. Obcí se může stát jen okrajová městská část hlavního města Prahy, která referendem rozhodne o tom, že se chce osamostatnit, odtrhnout od hlavního města Prahy, a pak se tedy stane obcí. A já se proto ptám pana starosty, zda jednal s okolními starosty, panem Drahorádem z Újezda, inženýrem Dostálem ze Šeberova, či inženýrkou Alinčovou z Kunratic, o možnosti, že se případné žádosti jižního města o samostatnění přidají. Pokud jste s nimi jednal, pane starosto, mohu znát jejich názory na tuto záležitost? Asi to pojme všechno ve svém závěrečném slově, asi na další diskuzní příspěvky. Pan zastupitel Prokop